Jako třeba, kdo se bude starat tady o toho ptáka? Jo, tohle. Někdo se hlásí? No, výborně. To se hodí. Navíc jako žena si vhodná ke starání se. Bella. Bella. Já jsem šéf. Já musím držet profesní odstup. A asistentka vám může nabídnout krmluly. Může si s vámi popovídat, vyslechnout vás, co vás trápí. A navíc, na rozdíl ode mě, vám bude rozumět, i když budete menstruovat. Pane ministře, ta Drobková, co protlačila tu zlatou chutnou, na tu se musí opatrně. Je to předsedkyně SRPŽ. Sdružení rodičů a přátel Žkoli? Strana za rovná práva žen. Jo, tyhle ty. Tak jdeme na ně. Jestli moment, já jen pro jistotu. Ježišmarja. Co? Menstruují. Cože? Jak? Vy víte kdy? Veru si kalendář. Je dobré to vědět. Moment. To jako všechny najednou? Aha. Pozůstatek života ve stádě. Elle répondait au nom de Bella. Les gens du coin ne voulaient pas lâcher là. Elle faisait trembler tous les villages. Les gens me disaient méfie-toi cette fille-là. Viděl jsem dokument o pakoních. Ty to mají taky naráz kvůli predátorům. Bože.